Počkej. Jo. Takže čau ahoj, já bych vás tady chtěl vítat v našem... Já jsem taky tvář tady to. Dobrý den. Čau, já jsem Adam. Já jsem Tonda. A my bychom vás chtěli přivítat na našem videu Ukliďme Česko z Gymnázium Mimoň. Ahoj, já jsem Tonda. Já jsem Adam. A my jsme tady s Pančelkou Šperlovou. A chceme se vás zeptat, Pančelko, kolik jste to nazbírala už? Tak nazbírala jsem toho celkem dost, 1 plechovku od koly, pár nedopalků, pak pár ještě pytlíků od sušenek. Něco jsem už nazbírala. Tak děkujeme. Jo? Čau, tady je zase Adam a se mnou je tady můj spolužák. Ahoj, já jsem Kvido. A Kvido, já jsem se tě chtěl zeptat, co ty tady máš zajímavého? Tady mám pytlík vajglů z naší lokace, kde jsme byli. Myslím si, že je to nejvíce frekventované kuřiště v Mimoni. Čau, tady naposledy Adam. Tady naposledy Tonda. A je tady s náma pan učitel. Ahoj. A my bychom vám chtěli poděkovat, že jste koukali na toto video s Ukliďme Česko. Každý se velmi poctivě zapojil do uklízení města. A my si myslíme, na rozdíl od našich spolužáků, že tohle má šanci pomoct planetě, když se všichni zapojíme. Ale tento rok to bylo velmi složité, protože bylo více odpadků než minulý. A pan učiteli, my bychom vás chtěli poprosit, jestli byste to nějak zhodnotil, nějak shrnul. Foukal vítr, ale neodradilo nás to. Sezbírali jsme asi nejvíc vajglů za život. Doufáme, že vyhrajeme soutěž. Děkujeme, takže.